Plus bus auto bo. Muzeum znova. Šuza to posledně tady je LEGO všeho RPG a dneska vás vítám do show LEGO. Tak znova. Šuza to posledně tady je LEGO všeho RPG a dneska vás vítám do švida a dneska to bude Minecraft film Vojáci na za... Čusa to posledně tady je LEGO všeho RPG a dneska vás vítám do švida. A dneska si zahrajem... Ježišmarja. Čusa to posledně tady je LEGO všeho RPG a dneska vás vítám do švida. A dneska si za... Já to neřeknu prostě. No prostě vás vítám do švida. No jde to tak znova. Čusa to posledně tady je LEGO všeho RPG a dneska vás vítám do švidho... Minecraft filmu na záchodech, takže začínáme. To je parádička, tyjo. Takže vojáci hlídáte. Ano, ano, pane, hlídáme. No, já se zatím tady dojdu na záchod. Je... Tak já tady půjdu takhle na záchod. Půjdu zatím tady takhle na záchod. Tak pohoda. Ještě... Ty mě se chce ještě na malou. Dobře, to už by stačilo. Tak jo. Ježiš, mě se chce ještě na velkou. Tak já půjdu rychle. Rychle půjdu. Já už to nemůžu vydržet. Já jsem se tady zasek ve dveřích. Zasekl jsem se ve dveřích. Dobrý, už to je. To je taková pohoda. To je pohoda. Mezi tím jeden z vojáků. OK, mě už chce na záchod, sakra, já musím rychle jít. Mezi tím velitel. Ach, já už to nevydržím. Aspoň se tady můžu v pohodě chillovat. Mezi tím jeden z vojáků. OK, tak já jdu na záchod. Vojáku, děláš si ze mě srandu? Ne, nedělám. A kašu, ještě natáčíš? Mě, velitele, natáčíš? Dostaneš pistoli. Najdu ji v kapse. Mezi tím voják. Musím rychle strhnout, musím se někam schovat, než šéf mě dostane. Hoši, můžu se mezi váma schovat? Ano, jistě. Mezi tím velitel. Tak kde mám tu se zatracenou pistoli? A, tady ji mám. On je pryč? Musím ho najít. Kde by mohl být? Hoši, nevíte, kde by mohl být? Nevíme. My tady jenom hlídáme. OK. Tak já zatím půjdu. Ale generál by byl chytrej, tak se rozhodl, že tajně počká a bude číhat. Rozhodl se, že tajně bude číhat. A rozhodl se, že bude koukat. Jestli on něco neudělá. Mezitím jeden z vojáků. Vypadá to, že velitel někde. V
Velitel si toho ale bohužel všimnul. Vojáci, jste mi lhali! No tak pardon. Za to nedostaneš, ti nedovolím nic, tentokrát nebudeš hlídat. A budeš ve vězení na 1 rok, za to, že jsi mi lhal. Ach jo. A koukej mi říct, kam šel. Šel na záchody. Tak já ho však dostanu. Tu si pro něho. Voják si ale bohužel všimnul velitele. On se jde velitel. Velitel! Musím se zatknout. Na záchodě. Mám klíč. Sakra. A teď se musím schovat a doufám, že mě nenajde. Mezitím velitel. Však se mu pomstím. Takže tady není. Tady taky ne. Tady taky ne. Tady ho taky. Tady taky ne. Tady taky ne. Tady taky. Tady ne. Tady taky vůbec ne. A hele, kdo pak to tam je? Velitel! Však já tě dostanu, počkej. Jsou zamčený dveře! Jen se neboj, však já je odprásknu. Však neboj, já je odprásknu pistolí. Aha, už tě mám. A teďko půjdeš se mnou. Ne, nic takovýho, veliteli! Máte smůlu! Musím se schovat tady. Cože, on mi utek! Já to tady rozstřím, buf! Ještě jednou, pojď. Buf! Počkej, ještě jednou, teď mi to nestřílelo. Teď se mi ještě rozbila pistol, super. A hele, on je tam schovaný. Musím ho dostat. Musíme to ale nějak nenápadně. Musím ho nějak nenápadně podříznout. Vezmu si nůž. Asi nechtěně musím vzít nůž. Já vím, vojáci, je to takový hodně podobný vrahovi, ale musím to udělat, protože on mě chtěl ještě natočit na kameru. A je po něm. Vojáci, vůbec si tady něčeho nevšímejte, já tady to jen takhle zadělám a všechno v pohodě, já to tady jenom schovám, ničím a nic se nestalo, vojáci, v pohodě celý. Já vím, vojáci, počkejte, já to tady jenom opravím. Tak a vojáku, tady máš dřevo a čus. Nicméně lidi, tohle by bylo všechno z dnešního filmu, pokud se vám dnešní film líbil, dejte like, odběr a to bude asi všechno z dnešního videa, takže lidi zatím čusa. Vychodně lidi, s tady tím videem jsem si dal hodně práci, protože jsem hodně přemýšlel, jak to udělat dlouší. Takže jsem se rozhodl to trošku zdloužit, jako. Takže prostě teďko máte dlouhý film, asi 8 minut. A... Prostě tady jsme takhle byli a byl další film, takže lidi, pokud byste chtěli více takových filmů, tak můžete dát like, odběr a to bude asi všechno z dnešního videa. Takže lidi, zatím čau!